Takže a všichni vezete mu mého další videa. A dneska to teda bude holčí jinu. Jdem na to. Takže se mega těším. Ještě to ale musím to pít velké vysíče. Tak. Tak. Mám tam nevím kolik dětí, ale kdyby se tomu chtěla ven, že? Tak. Takže začala bych těma nejmenšíma věcma. A jako první. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, 6 věcí, ale něco mám víckrát jednou. Takže prvé bych začala takovýma malinkýma náušničkama. Pak vám sem dám mají fotku. A stály asi 13 korun. Jsou takový houbičky. Vypadají hezky. Takže to je dobré. Pak jako další tady mám prstínky. Ty stály asi 45 korun. Já to fakt ty ceny přesně nevím. A objednávala jsem to sobotu a je pátek. Takže dejme tomu no, 6 dní nebo taky. Zkusím. Ty. Tých je tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 10, 11, 12, 13, 14 těch prstínků různých. A zkusím. Jo, ty mi jsou fakt dobře. A jsou mega hezký. Ty mi jsou. Zkusím si tady třeba pár prstínků. Já si dám teď činy na prsty asi. Je fakt hrabé, ale no, asi tady kupovat prstínku asi nebudu, ale něco málo bych. Já to teďka jenom navleču všechno a ukážu vám to. Jo, tenhle je trochu větší, takže. Takže dobrý. Nevím, 45 korun dejme tomu. A teďka je nesundám, že? Super, kači. Ty jsou hezký, ty jsem spokojená, ty se mi líbí. A vypadají pro mě a jak na tom obrázku, nebo vlastně skoro aj stejně vlastně. A neviděla jsem, kolik jich tam je. Tak, pak tady jako další. Mám tady ten gumíkový náhrdelník. A ten jenom musím otevřít. Ale na ten jsem se mega těšila. Protože mě vždycky strašně. To je úplně mega. Je tam 2, 4, 6, 7 gumítků. To je mega. A ten stál asi 30 korun. Něco jako 30. Tak to je taky mega. A pak tu mám dvoje oblečení. A pak tu mám ještě jednu jiné oblečení. Mám tady těch 12 liánů. Nebo těch nevím, čeho to je. Co to je. Ale to jsou nějaké ty. Jo, vždycky mám se tam fotka. To jsou takové ty liány, bude co to já nevím. A teď to jenom rozvážu. To jsou prostě dva. To není jako, že spojené, to jich je, ale je to nějak 2,5 metru nebo kolik. A pak vám dám až záběr, jak jsem to sem dala. Ono teďka to rozvázala nebudu, protože jich je tam víc. Takže tak, ty staly okolo 150, já jsem totiž za jakože 12, jakože spolu v jednom balíčku a staly nějak 160 korun okolo toho. A teď tady mám poslední dvě věci. Tak já bych začala tímhle. To je. To musím jenom vytáhnout. To je takový tričko, dragon, nebo jak to je, nevím. A to je. Ne. To jsem mega chtěla a je mega hezký. A je aj velký celkem. Jo, chtěla jsem ho oversize. To je hezký. A to stalo asi 260 korun. Něco takového. Takže tak no. Tak. A teď tu máme tu poslední teplátku. A to ta stala okolo. To pak tam budete mít aj, vám to sem napíšu. A to je teda XS-ko. Jo, no tak to mi bude. Ale my si to nespletli, protože to je mega velký.
Je to XS a vypadá to mega velké. To bude velké, já už to vidím. No, nebude to velké. Tak a pak k tomu mám hnědé ty plaky a to se bojím, že mi budou velké. Ale ještě se mi nerostou. To bude tak akorát. No, tak to ne. Tak to nejde. Prostě ne. Já v tom totálně plavu. Já v tom jsem jak prostě... Mně to extrémně velký prostě. A ta mikina je úplně jako dobře, oversize, ona je dobrá, ale prostě jako jako jo, ale když si dám sem bez toho, to třeba skryty sem, to je dobrý, ale prostě spolu to nejde. No. Jo. A pak vám teda sem někam dám toto. Takže to bude z dnešního videa všechno. Takže ahoj.